Sam Fortivana, doufáme, že jsou rádi, že jsou v České republice. A že se ještě vrátí. Ať se jim tady líbí a doufám, že se vrátí s novým CDčkem. To pořádně rozjedu. Sam Fortivano, tak přivedlo nás to, protože posloucháme už docela dlouho. Ty brďo, no, už vlastně nějakých 6 roků. 50 let. 50 roků, co oni jsou... Naživu, no. Naživu to. A teďka poprvé v Praze, poprvé v České republice, tak se to snad nesmíme nechat ujít, ne? Jako je to docela velká událost určitě, ale tady ještě nebyli, že jo, když nepočítám včerejšek, se určitě netěším. Jsou takový ojedinělý, mají úžasný rytmus, co jsme si řekli. A prostě jsi dobře hrajou. Jsou fakt dobře hrajou, mají styl. Přijeli jsme zase vrchu, vlastně je to Ústí na Torlicí, je to fakt daleko docela, protože jsme kvůli Sam Fortivan dneska. Kiláků, ale jsme tady, vole. A... Jsme tady a jebem to dneska, tady to musíme protože tady všechny dneska rozdrtíme, prostě. Naše pokosínu nesmí nechat ujít. Je to prostě rozhodně zážitek, no. Ale už je to dneska, je to paráda, užijem si to maximálně. Totálka, hotovo. Well, of course we love you, guys. And thank you a lot for coming. Praha, no tak na to ta odpověď je celkem jednoduchá, protože samozřejmě pořád jakýkoliv koncert v České republice je určitý riziko, samozřejmě pokud se jedná o koncert zahraničního interpreta a obecně uspořádat koncert v Praze je asi nejmenší riziko. Samozřejmě může zkusit dělat koncert v Brně, může zkusit dělat koncert v Ostravě nebo v jakémkoliv dalším městě. Někdy tomu nahrává více okolností, ale v případě Sam Fortivan samozřejmě ta Praha byla jednoznačná volba. Sama ta kapela, pokud ještě v České republice nehrála. Oni sami samozřejmě tu Prahu preferují většinou, protože to hlavní město, největší město. Konkrétně v případě Sam Fortivan, jejich agent je člověk, s kterým se známe už relativně dlouhou dobu, asi 4 roky. Vlastně o Sam Fortivan jsme se poprvé bavili už před určitě třeba 3 lety. Přišli jsme soukromým letadlem. Máte přišel loďou po Vltave. Po Narku. Mariovi tomu patří Praha, tak ten je tu jak doma. No a Ríša sem priviezli Sam Fortivan, lebo s ním niekde. Tak jsme se tu stretli. K tomu tak, že nás oslovil poriaditeľ koncertu, Robert. Či teda mám záujem si tu zahrať, on to asi pustil, neviem. A na základe toho sa nejak sem dostali.
komplikované. Mě napadly Fromahens tak jako taková první volba, protože si myslím, že je to kapela, která stylově je relativně blízko Sum 41, nehraje zase úplně stejně, což si myslím, že je dobře, protože nechtěl jsem, aby před Sum 41 hráli nějaký český Sum 41, protože mně to přišlo, že to takový trošku neefektivní, až by to bylo třeba i trošku ostuda. Tak jsem chtěl, aby to bylo malinko jiný, ale zároveň, aby to obecenstvo to dobře zkouslo, aby to obecenstvo bylo spokojený. Takže Fromahens jsme nabídli, ono to bylo ve velké rychlosti tehdy, přeposlali jsme link managementu na stránky Fromahens, na MySpace, oni si poslechli ty písničky, řekli jo, líbí se nám ta kapela, bereme ji, takže bylo to poměrně jak rychlý rozhodnutí, tak i rychlý vlastně potvrzení. Just break up the rules and don't be so faded. See me, I am home tonight. Waiting here for you, staying up all night. But you would never come. Just break up the rules and don't be so faded. Dali jsme jim pa CDčko a bylo to tak, že z ruky do ruky. Okay. Dík, čau. Dúfam, že ich to ovplyvnilo. Dúfam, že si z toho veľa odniesli a prejaví sa to na ich ďalšom albume. Je to také zaujímavé. My ani nevieme, kedy tam sú a kedy nie. Pretože je to tam také bludisko trošku. Bojíme sa chodiť úplne všade, aby nám SBS kar nedal cez šiltovky. Sa bojíme. Pretože naši SBS-kari zmeškali vlak v Bratislave, ale už večer by tu mohli byť. Máme väčších SBS-karov, takže to bude lepší večer. We use a freight company. I have a freight guy that comes and picks it all up and ships it. So I don't, we don't have to carry anything. I mean, essentially, I'm responsible for everything. That's when I started, was that other European tour. I was the tour manager of that. And it got canceled the day before we were supposed to leave. And so, wasn't it a little bit stressful? Absolutely. Because I left one job touring with somebody else, took this job, short notice. Nothing was done. Who did you tour with? A comedian. Yeah, and before that I was with Boys Like Girls. Before that I was with Metro Station. Before that I was with Panic at the Disco. Before that I was with My Chemical Romance. So this is not your first time in Toronto? No. But it's the first time for the band? Yep. Did they have time actually to explore the town? Or? Oh yeah. They usually get up pretty early, start drinking around 9 in the morning. So they were, you know, they're up and about. Fandíme skupině Sum 41, samozřejmě, že jim fandíme. A či nás to vplyvnili, tak do určité míry asi aj ano, lebo nám se páčilo, že si pamatám, když jsme byli menší, tak jsme mali velmi radí album Chuck, taký ten, čo mali. To se nám páčilo a aj vlastně aj tie predtým se nám nějak pozdávali, čiže asi ano. Jaký to je pořádat koncert Sum 41, tak je to samozřejmě docela náročný, už z toho hlediska, že vůbec pořád takovýhle koncert je poměrně náročný. A i protože Sum 41 je trošku specifická kapela, že já jako pořadatel jsem měl malinko i chvilkama strach, protože oni sami kolem sebe vytváří takovou pověst, jako že jsou strašně divocí a takový těžce organizovatelní, ale naštěstí se ukázalo, že to je spíš jenom taková image, která slouží především k jejich vlastním pobavení a pobavení jejich fanoušků. Takže ve finále s nima ta spolupráce byla velice bezproblémová a příjemná. I'm already thinking about November. I mean, this tour, Russia is a nightmare because those people don't have a shit together at all. So they're the worst. Like Robert, we were done, like everything was done before we even left the US. Everything was all set. We played little rooms
This whole tour. We played small rooms, yeah. France was one room. One. And it sucked. I was not excited. We'll see, that's yet to be determined. My jsme bedňáci. Člověk x hodin sedí a pak 10 minut nosí strašně těžké věci. Ne, musí, právě že je to neuvěřitelně těžký. Teď on, nás tak bolí ruce, že už nemůžeme stát. Já jsem teďka přišel a šel bych spát. Je to v pohodě. Je to v pohodě, dobrá práce. Akorát tady furt usínám. Není to pro každýho samozřejmě. Je to tvrdá práce. Prostě. Zodpovědná. My jste jim rozmlátili to basový kombo, oni jiný nemají, že jo, tak jsou v prdeli a žádný koncert nebude. Velká zodpovědnost. Na nás to vlastně stojí, jako. Oni by si to sami neodnesli. Tak, stojí, padá. Máme tady stabilní instalaci, která se používá vlastně pro všechny kapely u nás a přímo pro tuhle bandičku je to jedna dodávka, nic zásadního. Pár kabelů a pult, který si vyžádali. No, vepředu jsou dva, jeden je na předkapelu a jeden je na hlavní hvězdu, a protože oni měli požadavku, že na jejich pult nesmí šát nikdo jiný, nebo zvučit nikdo jiný. A tenhle konkrétně je na odposlechy před kapely a na druhé straně je pro odposlechy star. Megastar. Od nich asi 6 techniků a od nás 3.